Dobrý den, tady je Vladimír Slíva. Vysílám z Ameriky. Dneska je 30. listopadu 2019. A název tady toho videa je Trump bojuje proti nepoctivým médiím. Tenhle poslední týden byly takové dvě události ohledně tohoto tématu. Trump mluvil na svém shromáždění na Floridě 26. listopadu a potom okolo dne díku vzdání byla taková výměna mezi prezidentem, jeho rodinou a Newsweekem. Tak začnu s tou první. Trump měl prostě ten shromáždění, no, říká, tady se tomu říká rally, tak začnu s takovou událostí z jeho života, kterou tam popisuje. The White House physician called me and said, sir, you're home today. If I wanted, meaning me, I could do some of the physical. You know, in January we go for the physical. I never took physicals before. Now every year I'm supposed to take a physical. But it's important. It's good, right? It's good. Takže hlavně musím respektovat lidi, kteří neumějí anglicky, tak se pokusím to shrnout česky. Tady ten začátek i to, co, o čem mluví potom, že jeho doktor řekl Trumpovi, mu doporučil, aby šel prostě na pravidelnou roční, myslím, prohlídku lékařskou a to zřejmě prezidenti musí podstoupit. A Trump teda říká, že to nikde nedělal předtím, no, ale že prostě se podrobí, no a takže že ten, a jak, prostě ten doktor mu řekl, ať teda jde teď, že v lednu asi bude víc zaneprázdněný, no a tak Trump řekl tak jo, tak a šel do, prostě do nemocnice a tam ho prohlídli a nic nenašli, že jo, a Trump tam navštívil nějakýho vojáka, který byl zřejmě zraněný, o tom nemluví, o těch detailech. A prostě odchází z nemocnice. No. A tak já dám druhý úryvek, kde lidi na konci volají CNN sucks. Prostě prezident mluví o médiích a říká jako příklad CNN, ale samozřejmě říká i jiný se zúčastnili. Pak po tomhle úryvku druhým se dostanu k tomu, k té zápletce hlavní a o co vlastně šlo. Everybody's there, we start, it's like a beautiful thing, if you like lots of cars and lots of action. But the press is following me. So I hadn't even gotten back to the White House. And that stupid, corrupt, horrible CNN. Whose ratings are terrible, by the way. And others. Whose rating, by the way, CNN's ratings are terrible. Oops. Look, the light just went off. Oh. Tak teď říká, že ty světla červený na těch kamerách se zhasly, když kritizoval CNN. The light just went off. I shouldn't do it. Tak ho přestali filmovat. Říká, že ztratili no, but they reported, so here I am. A teď slyšíte CNN sucks. Tady vidíte záběr na některý z těch kamer. Který, hodně z nich se zhaslo. About it because it's very big stuff. But I was there just to save a little time in January. I feel great. Hey, let me tell you, if I didn't feel great, I wouldn't be ranting and raving to 21, 22,000 people with lots of people outside. I can tell you. So I get back in.
And now it's a short drive. We arrive at the White House. And I heard that they said, it came out in the media, including some of the very, very dishonest people that are here tonight. Look at that. It's like the Academy Awards used to be. Used to be. You know, the Academy Awards was big until they started hitting us. Now they've gone down the tubes. Tak prostě teď začíná Trump už narážet na tu hlavní zápletku té story, že ty média o něm řekli, že tam měl infarkt, že měl prostě infarkt, velký masivní infarkt a to začali šířit tuhle zprávu, když ho viděli, jak odchází z nemocnice, kterou navštívil velice krátce a tak prostě to pokračuje dál, že vlastně Trump nic netuší a ta jeho ochranka se ho ptají starostlivě, jako jestli je v pořádku. A on prostě nemá ponětí, proč se ho ptají. Jo? A nakonec se na to přijde, že oni vlastně říkají, jak dostal infarkt, což samozřejmě nebyla pravda. A o čem se mohli sami přesvědčit, když odchází z té nemocnice. Údajně se vymlouvali na to, že šel do nemocnice bez kravaty a že z toho si to odvodili, že teda měl infarkt. jako nesmysl celkem. No a pak ještě prostě, když teda jim vysvětlovali, že teda žádný infarkt neměl, tak z toho udělali jako malý infarkt. Prostě nedalo se s nima mluvit. Já dám link tady na tohle pro ty, co umějí anglicky a chtějí si to poslechnout. Stojí to za to, protože Trump je velice dobrý řečník, tak dám link do komentářů po tohle video, až ho publikuju na Raptor TV. Tak teď tam dám druhý úryvek. Now the fake news back there. They're going to say the president came. They will never talk. No, tak mi tam dávají reklamu, tak vám řeknu, o co jde. Prostě v tomhle úryvku zase mluví o médiích. To je z toho samého shromáždění neboli reály. A říká, no, když ty demokrati, takzvaný ta druhá politická strana levicová, která se stává velice extrémní v poslední době, tak ty, když mají prostě takové shromáždění politické, jako je tohleto, tak prostě ty média o tom informujou. Říkal, že naposled tam byli dva lidi na jednom z těch shromáždění a ty média o tom informujou. Když je tam 1000, tak řeknou, že tam bylo 8000 a tak dále. Ale když Trump má tohle shromáždění, jako tohle na Floridě, tak a má tam třeba 50 000 lidí a lidi venku jsou, co se tam nedostanou a mají tam ty obrazovky, aby viděli, co se děje vevnitř. A tak o tom ty média mlčej. takže to bylo tenhle ten klip. Tak teď mám další. Ten je o travel ban, zákazu cestování, kde prostě Trump je proti té migraci a dělá určitý zákony a nařízení a prostě ty média říkají, že ten soud mu to prostě zakázal nebo zvetoval a zase Trump říká, to není pravda. Jo, jeden soud to zakázal, pak druhý odvolací soud to zakázal, ale pak ten nejvyšší soud, Supreme Court, to znegoval, ty předchozí soudy a dovolil to. Čili jako výsledek byl, že mu to dovolil soud, ale média říkali, že soud to zakázal. jako pravdivá věta je,
Jeden soud to zakázal, ale nicméně konečný výsledek byl, že ten poslední odvolací soud, nejvyšší, to povolil a ty média neřekly. Jo, tak to je, já vám pustím aspoň kousek tohodle. To protect our people from these grave threats abroad, I implemented the travel ban. And I just heard today, but... No, tak tam mi zase dávají reklamu, já nebudu na ní čekat. Takže se tam dostanu hned k dalšímu úryvku, zase o médiích, zase z jiného úhlu, ten samý, to samý shromáždění. Hunter is dealing with different people that I'm dealing with in China. Because after 10 minutes he walked away first fund. Tak tady vidíte, a už mi tam zase dávají reklamu. Tady vidíte, jste viděli vpravo na té obrazovce. Tak teď můžu to přeskočit. Tady vpravo vidíte, jak to vypadá venku. A takhle vlevo je to vevnitř. The fake news doesn't want to bring it up. They protect everybody. The Democrats on stage don't bring it up. You notice? They never bring it up. But if he should make it, it'll be brought up for about 75% of the time that we're debating. Because nobody ever got away with a scam like that. All right? Nobody. But day after day, we're exposing the depravity, dishonesty, and sickness of the corrupt Washington establishment. And let me tell you, they're rough, they're dirty. No, takže tady v tomhle úryvku mluvil o tom Hunter Biden, to je syn bývalého viceprezidenta, který byl s Obamou ve vládě. A prostě mluví o tom, jak ten Biden dostal za 10 minut 1,5 bilionu od Číňanů a říká Trump, no to nejsou ty Číňani, s kterýma já jednám o těch obchodních smlouvách a tak dále. Prostě je tam zřejmá korupce. Zase v tom celém videu, na který se můžete podívat, a já dám link na to, Tam mluví celkem podrobně o tom, že ten Bidenův syn Hunter vůbec nic neznal o energii, ale prostě zaměstnávala ho firma, platila mu hrozně velký peníze na Ukrajině, jako jasná korupce. A ta pointa tady v téhle sekce je, že Trump říká, že ty média o tom neinformujou, jo? O té korupci. Tak teď dám poslední úryvek z toho shromáždění. A tam mluví Trump o tom, že to, co se děje, že jak ho lidi podporují a chodí na ty jeho shromáždění v obrovském počtu, že to nemá obdoby a že ty média to samozřejmě nikdy takhle neprezentujou, tak já to jenom pustím krátce. What does it take to be a tak zase musím čekat na... Se omlouvám, tak teď to můžu přeskočit. Tak, teď je tam ten úryvek. Can I be honest? In front of those fakers back there, some of the most corrupt people in the world. Tak teď mluví o těch médiích, že jsou nejskorumpovanější lidi na světě. Nepoctiví. I will tell you, in front of these guys, and they're fake, and they're corrupt, but I will tell you this, in front of the media, let me just say, this has never happened before. We go out, we never have an empty seat, and all I say is, let's go to Florida, just get me the biggest arena, it doesn't matter where. Let's go to Wisconsin. Let's go to Michigan. Let's go to Pennsylvania, North Carolina, South Carolina. Let's go anywhere. Michigan.
And all I say is, it doesn't matter. Just get me the biggest arena. And we get these massive arenas like this one, and they're packed. And we put big screens outside so people can see, and it happens. Because there's something happening in our country like has never, ever been seen before. Tak jste to slyšeli sami, co jsem, o čem jsem mluvil. Říká, no já prostě řeknu těm svým organizátorům, ať najdou tu největší arénu, největší halu, která tam je v tom státě, a já tam prostě jdu a zaplním to lidma a ještě jsou lidi venku vždycky. No a ty, jako ty média to takhle neprezentují. A tak viděli jste v tomhletom klipu, ty lidi u těch kamer, jak tak nějak zvedají oči v sloup, že jako ne, samozřejmě nejsou moc šťastní, že slyšejí Trumpa charakterizovat ty jejich zaměstnavatele. A celkem pravdivě samozřejmě charakterizovat. Tak teď se to blíží ke konci, to moje vysílání. Tady je ta druhá část, kde ten Newsweek řekl, že Trump jenom o tom Thanksgiving, což je tady svátek v Americe, asi o tom něco víte. A takže prostě tweetuje a hraje golf. A prostě to uveřejnil jako ověřenou informaci. A nebyla to pravda, Trump navštívil vojáky v Afghánistánu. Tady to je tweet Trumpova syna, kde porovnává fake news, jako lži těch newsmedia, jako Newsweek, o kterém teď mluvím, oproti realitě. Tady jsou fotky, jak byl Trump v tom Afghánistánu na Thanksgiving, tady říkají, že hraje golf. Tak mohl bych tam dát mnohem víc ještě vám informace, ale to je tak v kostce, tohle taky je z jednoho tweetu ohledně toho Trumpova pobytu v Afghánistánu. Nepravdivá informace. Tak děkuji za pozornost. Tady je Vladimír Slíva z Ameriky. Vysílám z Illinois, městečka Naperville. A dneska je 30. listopadu 2019. A jsem rád, že vám můžu podat informace. Když tak mi můžete dát do komentáře, jestli jste tohle všechno už někde četli v češtině, a můžete mi dát odkaz na to, abych věděl, jestli tohle bylo zbytečný video, nebo jestli jste se dověděli něco nového. Takže děkuji za pozornost. Ještě jednou, Vladimír Slíva vysílá pro Raptor TV necenzurovaně z Ameriky. A děkuji za pozornost. Zatím nashledanou.